Pevný nůž Six Sauer. Ono, to je nepřehlednutelný, že to je SIG. To logo je poměrně výrazný na rukojeti. Celkem i ten design. Ono, spojení firmy Hogue, která vyrobila pro Six Sauer tenhle nůž, tady je taky uvedeno, tak je patrný jak z designu, tak z provedení. A o tom si povíme později. Pouzdro taky perfektní. Krabička trošku měkčí, ale přežila cestu, takže dobrý. Myslím si, že už jsme tady takovouhle krabičku měli. Spousta firem se snaží tak trošku skrýt tu u nožů jejich nebezpečnost, nebo jak to říct. Jsou pak firmy, které naopak to prostě nechají vytrčet. A to je zrovna Six Sauer, protože tohle je hodně agresivní design. Podobný, já nevím, najdete Extrema Ratio, některé další firmy. Teď si narychlo nespomenu. Třeba i ten Hogue v originále dělá poměrně agresivní nože, pokud je to stantem. A naopak zase dělají pak trošku uhlazenější modely. Ale ty modely určené pro profesionály, a to je asi důvod, proč to tady není potřeba skrývat vlastně tu agresivitu, tak tam to většinou je naplno ukázaný. Oni chtějí zaujmout hlavně ozbrojené složky a další profesionály svojí produkcí a svýma nožema. Mně se vždycky strašně líbil to zakončení, tady ten hrot, ten je krásně vyvedený. To se mně moc líbí. Přitom to nějak nehrozí zraněním pro vás při používání, což u některých nožů je, že ty hroty bývají nebezpečný i pro uživatele, kdežto ten hrot je nebezpečný pouze pro protivníky a některé odolné materiály, sklo a tak dále. Použitá je nástrojovka A2, tradičně, docela. Ta už je vzácná, teďka, když neumíme Bark Rivery, Blackjacky zmizely podobně, tak tu A2 vídám čím dál méně často. Škoda. Ale jinak je to teda opravdu zvíře, tohle ten nůž. Včetně pouzdra, který má pojistku, tak aby se dalo nosit vlastně ve všech polohách, je tady mole a tak dále. Je tady pojistka a pro obě ruce. To znamená, asi pokud ho tam dám obráceně, tak správně, tak potom funguje ze zadu, protože to ještě, a ono by to mělo fungovat asi z obou směrů. Ale tak je jasný, že ta ruka, kterou zvolíte, tak nejlepší palcem. A líbí se mně i ta pistolová úprava střenek. Za takový nůž se žádný policista nebo voják určitě stydět nebude.